tady je Vojtěz a dneska u další propagace, přátelé. Dneska mám další propagaci a určitě tu značku znáte, je to značka Nike, přátelé, já ji mám tady čepici. Přátelé, docela je super. Já už ji mám teda dlouho, už jste ji viděli samozřejmě. A chtěl jsem říci, že tato značka je nejlepší, co si můžete kdy pořídit. Vůbec celkově, ať už je to boty, ať už je to v oblečení, ať už je to cokoliv si tam můžete objednat z této značky, je super značka. Určitě ji doporučuju, protože opravdu značka Nike je nejlepší. Já mám teda ještě boty, říkám, tady chci vám říct, myslím, že tam mám značku Nikeovou. A jinak super, super, určitě by bylo Rád, kdyby se mi třeba vozval nějaká firma o značce Nike, určitě by to bylo fajn. Takže říkám, jak to je, a jinak se těším na další video. Určitě si doporučuju vám koupit značku Nike. Už ji mám dlouhodobě, tuhle tu vlastně mám přes rok, což je super. A Čepici mám přes rok, jsem chtěl říci. A určitě ji doporučuju všem kupovat z této tý značky. Zatím se mějte a určitě se uvidíme.